Já jsem se před 7 lety setkal se smrtí a umíráním a úplně se mi změnil život díky tomu. Smrt mění životy a zjistil jsem, že záleží vždycky jenom na vás, jestli ta změna je pozitivní nebo může být i negativní, ale to záleží opravdu jenom na vás. A já vám teď k tomu řeknu moji zkušenost, která by vás možná mohla inspirovat. Před 7 lety mi umírala mamka na rakovinu a mě do té doby nikdy nenapadlo, že smrt a umírání může přinášet do života i něco pozitivního a že může člověka něčím obohatit. Napadlo vás někdy, že smrt může život obohacovat nebo vám přinést něco pozitivního? Mě to do té doby nenapadlo, zní to podivně, ale přesto je to úplně přirozený. A já vám to teď chci říct, protože já jsem tehdy byl rád, kdyby někdo mi to řekl, ale nikdo takový kolem mě nebyl, takže věřím, že vám to třeba bude někdy užitečný. Přeju si o tom mluvit taky, protože si myslím, že je důležitý o tom mluvit a je to důležitý proto, abychom prolomili tabu, který kolem smrti obecně v naší společnosti je. To, že se o ní nemluví, vede k tomu, že se potom nedokážeme, když přijde, se s ní nějak srovnat a nějak na ní zareagovat a přetransformovat něco užitečného a pozitivního, protože nám v podstatě nic jiného nezbývá v té situaci. To, že vlastně o smrti nemluvíme, vede k tomu, že se ochuzujeme o hrozně důležitou příležitost se ponaučit něco důležitého a taky to, jak se naše společnost ke smrti staví, říká hodně o tom, o její úrovni a o tom, o jejich hodnotách. A v tomhle si myslím, že máme dost co dohánět teda v téhle době dnešní. Takže smrt sice hodně bere, ale taky mnoho dává. O té první části se obecně ví, o té druhé se moc neví. A já tady budu věnovat pár minut téhle druhé části. Protože smrt vám může pomoct otevřít pohled na vás, na sebe sama a objevit ve vás to lepší, co ve vás je, to silnější a ličtější. Takže to, co mě vlastně smrt přinesla, jsou tři takové hlavní důležité ponaučení. To první je důvěra v intuici. To důležité se začalo odehrávat ve chvíli, kdy jsem přišel domů, táta se staral o mámu doma a já jsem tam jeden moment přišel, otevřel jsem dveře, oni stáli v předsíni a mně v tu chvíli najednou došlo, že už to sami prostě nezvládnou a že já tam musím být s nima. A v tu chvíli jsem byl vlastně v šoku, protože oni do určité doby to přede mnou tak nějak trochu tajili a snažili se dělat jakože nic. Jo. A já jsem byl překvapený, že najednou v tu chvíli v téhle situaci kritický do mě vstoupil jakoby odinut takový nějaký zvláštní klid. A najednou jsem prostě intuitivně věděl, že prostě musím odejít z práce, že musím být teď a tady. A tohle to nebylo vůbec nějaké racionální rozhodnutí, to byla prostě jako intuitivní nějaký prostě impuls, ale byl strašně intenzivní. A nedalo se mu odporovat a bylo to prostě nějaká síla, která mě připoutala v ten daný moment na to konkrétní místo. A já jsem se tomu naštěstí nespouzel, na to jsem neměl dost síly v tu chvíli. A prostě jsem to nechal jakoby plynout a samozřejmě druhý den potom přišel na řadu ten rozum, který mi začal jako, tak jako nahlodávat a říkat, jako co se jako stane, když odejdu z té práce, když to tam všechno nechám, že to nemůže fungovat, že se všechno zhroutí, co těm klientům řekneme, že se to nestíhá nebo a tak dál. Prostě tam začaly vznikat takovýhle myšlenky, které mě prostě vymýšlely x důvodů toho, proč vlastně jako nemůžu být v té situaci tam s tou rodinou. Nicméně ten silný intuitivní pocit mi prostě řekl, hele, nebo vlastně mě motivoval říct, hele, nezlobte se, já prostě nemůžu, já musím být teď a tady a musím se stoprocentně soustředit na tuhle situaci. Takže takhle vlastně začal ten příběh toho doprovázení, který byl pro mě úplně v tu chvíli novej.
A až zpětně potom jsem vlastně racionálně s odstupem času vyhodnotil, že ta intuice mě přivedla k tomu nejlepšímu možnému rozhodnutí, který jsem v tu chvíli mohl udělat. Ale v tu chvíli jsem si to nebyl schopný uvědomit. Pak samozřejmě tato etapa trvala asi měsíc a půl nebo necelý dva měsíce. Já jsem se pak vrátil do práce a byl jsem hrozně překvapený, protože jsem zjistil, že se nestalo vůbec nic, když jsem tam nebyl. Přestože jsem měl pocit, že se musí všechno zhroutit. Spousta věcí se posunula, ty akutní věci vyřešili kolegové nebo kamarádi a vlastně nikomu jsem zase až tak moc nescházel. Čekal jsem, že se na ně vyvalí štos nějakých problémů a věcí a nic takového se prostě nestalo. Takže jsem pochopil, že je to jenom moje představa, že bez země to nejde. A naučil jsem se, že je opravdu potřeba vlastně věnovat tady těm věcem klid a čas a prožít je. Kdybych tehdy reagoval racionálně, šel jsem do té práce, nějak to napůlil, prostě zkombinoval, tak ta máma by umřela stejně, akorát já bych prostě byl ochuzený o tuhle tu zkušenost, o tuhle tu lekci a odcházel bych vlastně do toho dalšího, do té další fáze života ochuzený o tuhle tu, o tyhle ty věci, které mě prostě pomohly v tom životě nějakým způsobem líp žít dál. Za druhý, pokora. To prostě obrovská pokora. Ta doba doprovázení je strašně náročná, je to na full time, 24 hodin denně, 7 dní v týdnu. Se staráte o toho člověka, prostě věnujete se tomu, že ho omejváte, zajišťujete hygienu, připravujete jídlo, který se potom scrkne do jenom nějakých tekutin nebo nějakých nutričních nápojů a snažíte se zároveň, furt vedete nějaký boj s doktorama, s pojišťovnama a vlastně snažíte se v tom nefunkčním systému najít nějaký, pokud možno nejoptimálnější cestu, jak tu péči zajistit, protože zjistíte, že v podstatě nikomu kromě vás na té vaší mámě ve skutečnosti nezáleží. Pak nakonec se potkáte teda s nějakým lidma z hospicu, který vám nabídnou nějakou podporu a pomoc. Ale ku podivu, jako mezi tím vším zbývá jakoby čas na to, abyste mohli přemýšlet o životě a o hodnotách a o tom, co je opravdu důležitý. A tenhle ten čas a klid je k nezaplacení. Protože vlastně v tom období umírání, nebo kdy je ta smrt někde přítomná, vy se ocnete v nějakém takovém zvláštním čase a prostoru mezi nebem a zemí, který se jindy nedá zažít. V normální realitě a běžném životě se s ním prostě není možný setkat a když jste v místnosti s umírajícím člověkem, tak vlastně se vám zostřujou smysly. Hrozně silně se vám zostřujou smysly. Jste citlivější, vnímavější, hodnější, lepší prostě. Jak k tomu umírajícímu, tak k sobě, ale i k rodině a nakonec i k lidem na ulici okolo vás. A najednou si uvědomíte, že je tady kolem vás nějaká hrozně silná a velká síla, která vás někam posouvá. Jako to, co vám teď říkám, to je nepřenositelný, to se nedá představit, pokud to nezažijete. Možná někdo z vás tu zkušenost má, tak ví, o čem mluvím, ale patří to k těm zážitkům, které se nedají přenést. Nicméně jsem se v té chvíli nepřestával divit, že ta zkušenost, to, co v tu chvíli zažívám, je i pozitivní a vlastně něčím svým způsobem krásný. A tohle byl pro mě strašně takový zvláštní rozporuplný pocit, s kterým jsem si tehdy nějak moc nevěděl rady, připadalo mi to divný, ale teď už s odstupem času vím, že to je v pořádku, že to tak má být a že to takhle je správný vnímat. Jo. V tuhle z tu chvíli se na vlastní kůži a bytostně setkáte s nějakou silou, prostě s nějakou absolutní mocí, která vás přesahuje. Vy ji nemůžete ovlivnit, nemůžete ji uprosit, nemůžete ji nějakým způsobem prostě ovlivnit ani přemluvit. Nejde s ní bojovat. Prostě jediné, co můžete udělat, je přihlížet, odevzdat se tomu a smířit se s tím. A tak jako sedíte, skoro nedejcháte a říkáte si, no aha, tak já vlastně teda nejsem úplně pán svýho osudu, ono tady ještě něco jiného, co ovlivňuje to, jakoby nějak, jak budu fungovat a co budu dělat. A i když mi to říkají třeba v reklamách nebo v práci, že jako já jsem ten, kdo určuje, není to úplně tak pravda. A
prostě najednou koukáte, říkáte si, aha, tady jsou věci, které nemůžu úplně ovlivnit. A tohle je vlastně takové jako setkání se silou, která vás může mávnout tím proutku smí z tohohle světa. Je tady přítomná vždycky, všude, v každý okamžik. A tohle uvědomění je taková vlastně jakoby vakcína proti egoismu, aroganci, nějakému mamonářství, nějakému samolibosti, přehnanému sebevědomí. A ta třetí věc, která mě tam se odhalila, je vnitřní síla. Díky zkušenosti s umíráním a smrtí si uvědomíte, že člověk má v sobě obrovskou sílu. Jednak, když se díváte na toho člověka, který umírá, tak vlastně vidíte, jak se třeba sví prostě v nepředstavitelných bolestech, tak si říkáte, to přece není možný, že to tělo to může vydržet. To se jako nedá prostě vydržet. Ale ono to nevzdává, jo. Takže najednou si uvědomíte, že v sobě někde člověk má jako obrovskou fyzickou sílu. A pak jste tu vy, v této situaci, kdy vlastně vám se každý moment postupně posouvá ta hranice toho, co jste schopni uníst a sníst. Ten práh citlivosti se mě posouvá. A najednou v jeden okamžik zjistíte, že zvládnete strašně moc a že vydržíte strašně moc. A pro mě tohle byla asi nejtěžší situace v mém životě. A vlastně od té doby, kdy jsem si uvědomil, že mám někde pod povrchem nějakou sílu, o které jsem do té doby nevěděl, mě docela povzbudila svým způsobem, protože já o té síle teďko už vím a vím, že když přijde jiná kritická situace, tak vím, že ji můžu nějakým způsobem aktivizovat nebo probudit. A tohleto vlastně mi pomáhá, tohleto mě pomáhá v nějakých kritických momentech, kdy musím rozhodovat o nějakých těžkých věcech, nevím si rady, potřebuji prostě někde najít nějakou odvahu nebo zdroj energie, tak je to tohle z toho. Myslím si, že tohle není věc, která by byla jenom u nějakých vyvolených jedinců. Myslím si, že tohle má v sobě úplně každý člověk, každý z nás, z vás, tady, jak tu jsme. Takže tohle jsou takové tři základní věci, které jsem si se setkání smrtí a umíráním odnesl a vím, že se o ně můžu prostě v kritických momentech opřít. To setkání zanechává jizvy, je to bolestivý samozřejmě, ale přesto stojí za to před ním neuhýbat. Pokud z toho setkání neutečete, tak odejdete 100% moudřejší, silnější a odvážnější. A to si myslím, že jsou obrovský aktiva do vašeho dalšího života a vlastně nejenom pro vás, ale i pro lidi a svět kolem vás. A tohle je prostě hrozně silná energie, kterou nám ty, který odcházejí, vlastně předávají v nás, který tu potom zůstáváme. A vy vlastně, když předtím neutíkáte, tak si ji můžete otevřít a přijmout ji do sebe a dál s ní pracovat. Mně přišlo trošku jako ironie, že tady mám mluvit zrovna já něco, když téma je v klidu, jo. Protože byste mě znali, tak já jsem od přírody neurotický, nervní, furt někde něco nestíhám, furt jsem někde pozdě, nemám na nic čas, jo. A to přišlo taky trošku jako podvod, jo. Ale pak jsem si říkal vlastně, že to je v pořádku, že jsem si uvědomil, že to tak je, že vlastně ta smrt mě opravdu hodila do klidu. A vlastně, když už se mi stane, že zase mi najíždí taková ta akcelerace, že zase už jako nestíhám a zase nějaký tlaky přicházejí z vnějšku, tak se na tuhle tu zkušenost můžu vzpomenout a můžu jako si vybavit to, co mi to přineslo a zase mě to nahodí zpátky do toho klidu. To je takový jakoby to memento mori. To znamená, pamatuj na smrt, pamatuj, že jsi smrtelnej. To je slovní spojení, které lidi znají už od nepaměti, akorát z naší kultury a vlastně společnosti teďko tak nějak vymizelo. Dneska už většina lidí neví, co to je, co to znamená. Ale vlastně díky této zkušenosti já jsem pochopil, co to znamená. A i jsem poznal vlastně ten dopad na ten vlastní život každodenní a všední. Protože je za ním ta pokora, vnitřní síla a z ní pramenící odvaha k nějakým odvážnějším krokům v životním a důvěra v intuici. A ještě jeden poslední pocit je, s kterým jsem se setkal a byl hodně intenzivní, je to, že jsem naživu. Když jste v kontaktu se smrtí, tak prostě víte, že jste naživu. A je to strašně pozitivní, protože do té doby je to úplný kontrast oproti pocitu
který jsem znal do té doby, že vlastně moc nežiju, že jsem měl jakýsi nástroj pro placení složenek a zajišťování chodu domácnosti nebo firmy. A tehdy jsem si uvědomil, že to setkání se smrtí vám prostě dává silnější jako příležitost silnějšího prožívání života a pomáhá vám rozlišovat mezi důležitým a nepodstatným. Takže když to shrnu, smrt je nejlepší kouč, kterýho jsem kdy v životě potkal. Každý z vás se s ním jednou nebo vícekrát za různých okolností a v různé podobě setkáte. A je jenom na vás, jestli se mu otevřete a vezmete si od něj i to dobrý. Tak vám držím palce, ať tu příležitost nepropásnete.